Zástava si na zdravotní pojišťovně vydupala zubaře. Strážníci z Liberce budou teď sloužit už i ve Friedlandu. Města uzavřela výhodnou smlouvu. Liberečtí hokejisté druhý domácí duel s Pardubicemi prohráli a semifinále je znovu vyrovnáno. Krásný podvečer. Jsem ráda, že se díváte na televizi Genus Plus, kde právě teď začínají minuty regionu, u kterých vás vítám. Starosta Chrastavy Michal Cenov si dnes před naší kamerou nechal vytrhnout nemocný zub. Udělal to v podstatě z radosti, protože se mu podařilo pro chrastaváky od pojišťovny doslova vydupat tolik potřebného zubaře. V Chrastavě vždy sloužili tři zubaři. Loni ale jedna lékařka odešla do důchodu a největší zdravotní pojišťovna lidem vzkázala, že si mají hledat nového zubaře ve větších městech. To, že v současné době v Chrastavě schází jeden zubař, není, myslíme, v této době tak kritické. Z Chrastavy je to dostupná vzdálenost. Sice se o zuby starám, nemám nějaký problémy, ale mám strach, že kam potom budeme chodit, jo? A nechce se taky ani člověk už v těchto letech dojíždět do Liberce, že jo? Starosta se ale nevzdal a naléhal, až se dočkal. A v téměř rok opuštěné zubní ordinaci dnes přivítal nového zubaře a oslavil to po svém. Nechal si vytrhnout svůj nemocný zub. Já jsem strašně rád, že se to podařilo, protože zubař tady prostě chyběl, co odešla paní předchůdkyně a navíc podle zvěstí, které o panu zubaři jdou, tak jsme sehnali výborného pana zubaře. Takže já věřím, že se jeho pověst potvrdí a že za chvilku budeme mít možnost vyzkoušet si ten první zákrok přímo na mě, takže doufám, že se povede. Jak moc to bylo náročné přesvědčit VZP, aby vám přidělila zubaře tedy? No tak ona byla hlavně naprosto pasivní, že jako se nebude schánět, že v pohodě můžou všichni dojíždět, ale to prostě nebyla pravda. Takže jsme se snažili, aby se o té naší nabídce vědělo, což se podařilo i zásluhou vaší televize. Dostal jsem od pojišťovny VZP nějaké různé nabídky. Jsem říkal, radši jít se podívat na vlastním oči. Domluvil jsem s panem starostou nějakou schůzku. Mě uvítali u sebe v kanceláře, byli na mě moc hodní, příjemní lidi. Nabídli různé možnosti, hodně pomáhali, usnadnili ty procesy všechny. Takže jsem říkal, asi sem patřím do Chrastavy. A odkud jste? Jsem z Jordánska. A jak jste dlouho v České republice? Od roku 99. A co říkáte našemu zubařství, jako celkově tomu českému, když to třeba srovnáte právě s Jordánskem, to by mě zajímalo? Je to na vysokém úrovni, je to kvalitní, když se to srovnám i mezinárodně, jsem na to pyšný, hrdý, jsem rád, že jsem stomatolog v Čechách. Podle nejnovější studie VZP poskytuje v Libereckém kraji služby více než 300 zubních ordinací. Potřebám lidí to ale nestačí. Jsou lokality, kde dostupnost k zubnímu lékaři není optimální. Například na Frýdlantsku, v některých částech Českolipska a Jablonecka, především pak v Tanvaldu a v Desné. Romana Prošková, Genus Plus. Ve Frýdlantu by mělo být od 1. dubna daleko bezpečněji. Město má konečně stálou službu městské policie, která tady dlouho chyběla. Sloužit tady ovšem budou strážníci z Liberce. Prý to radnici vyjde levněji. Frýdlant měl ještě donedávna své strážníky. Před měsícem ale městskou policii radnice rozpustila, aby teď mohla vzniknout nová. Na Frýdlant nyní budou dohlížet strážníci z Liberce. My jsme jako město Frýdlant nebyli schopni zajistit tu službu v té kvalitě a v tom rozsahu, tak nám je schopna poskytnout městská policie Liberec. 365 dní v roce, 24 hodin denně by znamenalo zaměstnat 9 strážníků a rozpočtovou zátěž zhruba 4 miliony korun jenom na provoze bez následných investic do automobilů, vybavení a tak dále, které má městská policie v Liberci k dispozici. Takže tím, kolik to bude levnější, tahle ta služba? Je to zhruba o 1,5 milionu levnější, než bychom to zajišťovali sami. Ty investice jsme nepočítali, bylo by to řádově zhruba asi další milion korun minimálně. Teď tady zaznělo, že tady měsíc tady městská policie nefungovala. Odrazilo se to už nějak na tom veřejném pořádku ve městě? My máme permanentní problém s tím, že nejsme schopni zajistit režim parkování na náměstí, který by měl být pěší zónou, protože lidé se tady opravdu dělají, co chtějí, protože není zajištěná restrikce. Takže
jakoby ten první, tím prvním úkolem je to zajistit vlastně dopravní pořádek a bezpečnost silničního provozu v centru města. Vlastně celý nápad vznikl po povodních roce 2010, kdy naši strážníci pomáhali při tomhle neštěstí ve městě Frýdlant. A tady asi můžeme říct, že vznikl nápad vlastně pro službu městské policie Liberec ve Frýdlantě, protože Frýdlant tenkrát disponoval tuším třemi strážníky, a kteří ani logicky nebyli schopni stihnout všechno to, co mohli stihnout naši lidi, právě protože byli i vybaveni, byli nějakým způsobem lépe vycvičení, si myslím. Proto v rámci vlastně zákona, v rámci veřejnoprávní smlouvy jsme nakonec zpracovali tento projekt a od dubna letošního roku tady budeme sloužit. Služba samozřejmě bude stejná i odlišná. Město Frýdlant má trošku jiné podmínky, než má město Liberec, ale strážníci budou ze zákona plnit stejné povinnosti jako v Liberci. Ze zákona mají stejné pravomoci jako v Liberci, takže v zásadě jsou tady pro lidi, jsou tady pro veřejnost, pro občany a budou dohlížet nad vlastně dodržováním zákona jako takového. A nepřijde tím Liberec o nějaké strážníky? Nebude tam v oslabení tím pádem? Ne, rozhodně ne, protože tímto se nám podařilo samozřejmě tím, že jsme nasmluvali tuto službu, tak samozřejmě je to placená služba a nám se v rámci i těchto peněz podařilo i navýšit počet strážníků i v Liberci. Romana Prošková, Genus Plus. Ve východních Čechách nějak letos často hoří a rozhodně to nejsou malé požáry. Včera v pardubické chemičce Synthesia, dnes pro změnu v lyžařském areálu Dolní Morava na Orlicko-Ústecku. 20-metrové plameny, 50-metrový komín štiplavého kouře a desítky hasičů v akci. Tak to vypadalo ráno v lyžařském areálu v Dolní Moravě na Orlicko-Ústecku. Požár tady zachvátil střechu a hned tři patra luxusního, čtyřhvězdičkového hotelu Vista. Hotel přitom čekalo teprve otevření, které bylo v plánu na 1. července. Rozhodně nejluxusnější hotel v pardubickém kraji si ale na svou premiéru bude muset počkat. Škoda na objektu za stovky milionů korun se odhaduje na 30 milionů korun. A teď pojďme na místo dalšího požáru, do východočeské chemičky Synthesia. Tam včera schořily tři haly s linkami na likvidaci olejů. Tady už vidíte ale dnešní záběry hasičů přímo z místa. Jak vidíte, oheň si bral vše, včetně aut. Vyšetřovatelé teď musí zjistit, kdo za nehodu může, k čemu jim má pomoci i speciální kamera na prostorovou dokumentaci. V případu brutálního okopání 60-letého muže v Pardubicích, kterého rovněž u chemičky Synthesia našel v tratolišti krve náhodný cyklista, je další posun. Soudce akceptoval policejní návrh na vzetí do vazby dvou podezřelých. 22-letý muž je obviněn z trestného činu těžké ublížení na zdraví s následkem smrti. O 7 let starší žena a podle našich informací dcera zavražděného je obviněna ze spáchání návodu uvedeného trestného činu. Není to ani rok, co byli v ohrožení obyvatelé okolních obcí sousedících s areálem východočeské chemičky Pardubice Semtín. Konkrétně ve firmě Explosia, která přímo sousedí s chemičkou Synthesia a vyrábějí se v ní výbušniny, došlo loni v květnu přímo na jejich výrobně k výbuchu, při kterém zahynuli 4 zaměstnanci firmy. Ani po téměř roce ale není známa příčina a to se rozhodně příbuzným obětí nelíbí. Nelíbí se to ani paní Štovkové, která při loňské tragédii přišla o manžela. Ještě víc je ale rozčilují prohlášení představitelů firmy v médiích, podle kterých je údajně Explosia s pozůstalými v čilém kontaktu a snaží se jim pomoct. No, byla jsem v šoku, no, protože to jako jsou vždycky takové vodní řeči a prostě nevím, no, skutek utek. Žádná komunikace neprobíhá, což se mi jeví s ohledem na okolnosti, za kterých došlo k dané události, jako nehumání. Vlastně už se s náma pak vůbec nebavili. Pozůstalými jsme v kontaktu, takže pokud něco potřebují, mají na nás čísla, mohou nám kdykoliv zavolat. Nevoláme jim, my nejsme v tomhle směru aktivní. Aktivní zatím podle pozůstalých nebyla Explosia ani při vyšetřování příčin výbuchu na mísírně nitrocelulózy. S pokorou přijala milionovou pokutu od báňského úřadu za nesplnění bezpečnostních opatření. Chemička Explosia se podle telefonického vyjádření se stanoviskem báňského úřadu stotožňuje. Naše vedení tu pokutu akceptovalo a rozhodlo se proti ní neodvolávat. Trestní řízení ze strany policie stále probíhá, čekáme na konečné výsledky znaleckých posudků.
A do doby, než bude případ uzavřen policií, nemohou pozůstalí dostat ani zákonné odškodnění. I proto se chystají jejich právníci využít institutu tzv. Nemajetkové újmy a soudit se s explozí o další odškodnění. Neboť ztráta člověka v takovém případě představuje nejen ztrátu emoční, citovou, ale i ponížení majetkové úrovně celé domácnosti. Ale to je opět možné až po uzavření policejních spisů. Je tedy otázkou, jestli se příbuzní obětí vůbec někdy dozvědí, kdo za smrt jejich blízkých může. Myslíte si, že se někdy dozvíte, kdo za smrt vašeho manžela může? No, to bych byla ráda, ale myslím si, že ne. Bohumil Roub, Genus Plus. Ústavní soud zamítl stížnost Pavla Šritra, kterého soudy nižších instancí shledaly vinným z pokusu uplatit poslance za ČSSD Pavla Ploce. Ke korupčnímu jednání došlo v roce 2006 v Harrachově. Pavel Šritr, který chtěl po volbách v roce 2006 uplatit harachovského poslance za ČSSD a slavného skokana na lyžích Pavla Ploce, neuspěl s ústavní stížností. Šritr v ní poukázal na absenci přímých důkazů. Tím hlavním a jediným byla Plocova výpověď. Soud ji odmítl pro zjevnou neopodstatněnost, a to téměř 4 roky od jejího podání. Jablonecký magistrát zřejmě v příštím roce zruší městský fond na zlepšení úrovně bydlení. Zájem o půjčky totiž rok od roku klesá. Letos rozdělil fond 5 žadatelům na opravy domů a bytů 1,8 milionů korun. V minulosti se z fondu rozdělovalo i přes 10 milionů. Ve fondu je k dispozici kolem 20 milionů korun. V Libereckém kraji se bude o víkendu lyžovat už jen v jizerskohorském areálu Desná, Černá říčka a v krkonošských střediscích Harrachov a Rokytnice nad Jizerou. Ostatní zimní střediska v kraji už kvůli nedostatku sněhu zastavila provoz. Včera se naposledy lyžovalo ve Vítkovicích v Krkonoších. Středisko mělo původně zůstat v provozu až do víkendu, ale kvůli vysokým teplotám sníh doslova mizí před očima a citelně ubylo i samotných lyžařů. Semifinálová série mezi libereckými hokejisty a Pardubicemi je opět vyrovnaná. Bílí tygři nedokázali ve druhém domácím zápase zopakovat předešlou výhru a oba soupeři mají znovu do finále stejně daleko. Tygři nedokázali zopakovat výkon z úvodního domácího zápasu. Naopak na ledě tentokrát královali hosté z Pardubic. Už v 7. minutě otevřel skóre Buchtele a domácí poté mohli děkovat Marku Pincovi, že prohrávali po první třetině jen 0-1. Ovšem ani druhé dějství nepřineslo očekávanou změnu. Naopak hru dál kontrolovali východočiši, kteří po trefách Kočího a Radila zvýšili svůj náskok na rozdíl 3 gólů. A to ještě Pinc vychytal trestné střílení z Horny. Domácí se dočkali čestného úspěchu až v samotném závěru. V poslední minutě se po Nedvědově přihrávce prosadil Bárta. Na obrat 4. semifinálového zápasu už to ale bylo příliš pozdě. Na 5. duel se série stěhuje zpět do Pardubic, kde se hraje v neděli. 6. zápas hostí opět Liberec o 2 dny později. Minuty regionu tohoto týdne končí. Já vám přeji pokud možno klidný večer a krásný víkend a těším se na vás opět někdy. Na viděnou.